Vítám útočníka domácího týmu Tomáše Zohornu a nejprve ho poprosím, jestli bys nějak zhodnotil tu sérii. Si myslím, že prostě to ono. První dva zápasy jsme, nevím proč jsme tak začali, ale ty jsme zase říct skoro přenechali Boleslavi. A teď v domácím včera už bylo vidět, že už jsme se zase dostávali do toho svýho. A dneska vlastně dvě třetiny bych řekl, že jsme byli suverénně lepší tým a pak nevím, co se stalo, ale prostě jsme se sesypali a je prostě po sérii. A mohla hrát v tom roli ta únava, tím, že byste prošli tou... Žádná únava nebyla, nemyslím si, že v tom byla únava. Jasně. A kde jsi viděl ten největší rozdíl mezi oběma týmy? Řekl bych v těch přesovkách. My jsme vlastně neproměňovali přesovky a to rozhodlo. To rozhodlo prostě, oni ty goly dávali a to, už jsem to říkal několikrát, si myslím, že v dnešní době ty hokeje, ty zápasy, série, rozhodují převážně ty přesovky. Pardubice celkem často chodili na trestnou lavici. V čem vidíš tu příčinu toho, že? Jsou dvě příčiny. Jednu nebudu komentovat. A samozřejmě druhá příčina je to, že i dost faulů bylo, který prostě si nemůžeme dovolovat. My jsme, já nevím, kolik těch zápasů z těch čtyřech, asi tři jsme začínali, dá se říct, jakoby dvouma oslabeníma a to si myslím, že už jenom to pro začátek zápasu je špatné a nepříjemné a prostě co na to říct, prostě to by se nemělo court playoff, že jak jsem řekl, ty přesilovky rozhodují zápasy. Děkuju, vidím, že dotaz má Tomáš Rais, tak Tome, zapni si mikrofon. Zdravím, Tomáši, můžu ještě požádat o komentář k tomu dnešnímu zápasu, protože vy jste se včera naladili na ten dnešní zápas, měli jste skvěle rozjetej. Co bylo tím hlavním důvodem toho kolapsu ve třetí třetině? Důvodem? Oni změnili hru, samozřejmě se snažili všechno otáčet, netka střílet k nám, byli víc u nás. Myslím si, že jsme trošku k tomu začátku přistoupili trošku opatrnějc a jim se podařilo vlastně dát ten první gól a od toho prvního gólu prostě bylo vidět, že něco špatně z naší strany a oni byli na koni a podařilo se jim dát druhý a hnedka třetí gól a pak prostě už zase v té přesilovce jsme dostali čtvrtý, myslím si. A ještě jeden dotaz s těm vašim přesilovkám, když to vezmeme pohledem na celou tu sérii, to třeba pro vás bylo nepříjemný? V oslabení ze strany Mladé Boleslavi? Tak nepříjemný. Já si myslím, že my jsme chtěli hrát pořád tu svoji hru, co jsme hráli tu sérii předtím a i v tom konci sezóny. A bylo potřeba hodně dost věcí změnit a myslím si, že tak nějak jsme se úplně k tomu nedostali, aby jsme rozehráli trošku jinak a prostě udělali velkou změnu na jiného soupeře a oni nás dobře přečetli a potom si myslím, že bylo i to, že jsme málo stříleli, spíš jsme se snažili víc nahrávat a oni nám to hodně vypichovali, takže myslím si, že to bylo i trošku té střelbě. A kdybyste měl popsat pár minut po zápase takhle celkový dojem z toho vašeho návratu a umístění nebo vlastně z toho postupu do čtvrtfinále? Já jsem strašně rád, že jsem se mohl vrátit pro tuhle sezonu, že jsem mohl být zase s klukama tady a pomoct jim. Samozřejmě to mrzí, protože jsem věřil, nebo myslím si, že ten tým má minimálně na semifinále, ale skončili jsme ještě v finále, ale i tak si myslím, že ten tým byl dobře poskládaný. Jsem rád, že tady máme hodně mladých kluků, který mají velký potenciál a když budou makat a když budu prostě na sebe makat, tak si myslím, že to bude super a jde to dobrým směrem. Je samozřejmě posledně možná, myslím si, že jsme všichni doufali, že postupíme dál, že to semifinále
bude minimálně, ale je to tak, jak to je teď je, končili jsme a je teď potřeba odpočinout a připravit se na příští rok, kdy si myslím, že ten tým, ať jestli tady budu, nebudu, to nikdo neví, tak si myslím, že příští rok bude ještě o to silnější. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.